Co znamená ve Starém a Novém zákoně výraz amen? Za A staň se, za B otevři, za C zavři, za D nekonči. Amen se používá vždycky nakonec. A nakonec by se vždycky mělo zavřít. Amen. Já bych zkusil za C zavřít. Za C zavřít. Jdete do toho? Jdu do C-čka. Na tvrdo. Určitě. Určitě. Víte, že když by náhodou, tak skončí to, že to. Nápovědu si nevezmete. Chcete C-čko? Dejme tedy C-čko. Amen. Ten bývá nakonec, že? Otevři, to není samozřejmě. Nekončí taky, ne? Ale ještě je tam takový výraz, staň se. Ten to je, bohužel. Je to tak? S tím C-čkem vám to nevyšlo. Máte 10 000. Tím to pro vás končí. Spokojen. Spokojen? No, spokojen. No tak. Slečny? Taky spokojený. Taky jsou spokojeny. No to vidíte, takže vlastně ve vaší rodině zavládne spokojenost. Jaké barevné označení mají odpadní nádoby určené pouze pro plasty? Za A modrou, za B zelenou, za C bílou, za D žlutou. No, to by bylo snadné udělat chybu. Ne, zelená je na sklo. Bílá na papír, modrá. Dčko, žlutá. Dčko, žlutá. Víte to jistě? No. No, já se jenom tak ptám. Já vím. To by bylo škoda, aby se to nevěděla jistě, že? A vypadla třeba na 10 000 potom kvůli tomu. Nebo pro jistotu požádám o nápovědu publikum. Publikum? Jestli chcete můžu. To tedy? Já vás tomu nenutím. Já vím, že ne, ale jistota je jistota. Takže jistota je jistota. Publiku samozřejmě řeknu ještě jednou celou otázku. Jaké barevné označení mají odpadní nádoby určené pouze pro plasty? Za A modrou, za B zelenou, za C bílou, za D žlutou. Hlasujeme teď. No i když vlastně, počkejte. Ne, žlutou má sklo, zelená je na plas. Žlutá je sklo, ne, zelenou. A ta žlutá barva, kterou jste původně navrhovala, získala 75%. Ostatní možnosti jsou vzácně vyrovnané a krčí se úplně u dna. Po 8% získala modrá a zelená a 9% získala bílá barva. Ne, já jsem si teď musela v duchu projít cestu, když teda do toho kontejneru jdu. Ne, žlutá je na sklo, zelená je na plasty. Bčko. Víte to jistě? Myslím si to. Myslíte si to? Dejte. Diváci říkají to, co říkají. Tedy, já vím, jo? Ale tak já nevím. Někdy se spletou. To by museli mít řevnice nějaký speciální kontejnery, ale já dávám plasty do zeleného. Nevezmete si žádnou nápovědu další? Ne. Chcete tedy zelenou barvu za každou cenu? Dejte zelenou. Je to vaše rozhodnutí, definitivně. Ano. Dejme tedy Bčko zelenou. Kontejnery na papír mají barvu nebo nálepku modrou. Na sklo mají barvu zelenou a na plasty žlutou. Představte si. Vy jste se původně rozhodla dobře, diváci vám dobře napověděli a nakonec jste to změnila. Formulář běžného školního vysvědčení je vytištěn na normalizovaném formátu za A A1, za B A2, za C A3, za D A4. Teď si tak vzpomínám na mé studijní leta.
Ale je to zase A3. A3, určitě. Jste si jistý? Malý moment, ještě si to promyslím. Já se vám tak ptám. Ano, je to za C, A3. Chcete tedy Cčko, abych označil A3? Dejme Cčko. Ten formát má rozměry 210 mm krát 297 mm. A správná odpověď je A4. Tak si to představte. Takže při vaší čtvrté návštěvě vám jenom podám ruku na rozloučenou. Nic víc vám nedám, žádný šek. No ale byl jste tady, podařilo se vám proniknout do hlavní hry. Mějte se krásně, nashledanou. O člověku s výborným zrakem se říká, že vidí jako za A orel, za B tygr, za C rys, za D kočka. No, jako rys. Sice je to ostrovit, ale to se říká, že slyší jako rys. Tygr, orel. On se říká, má zrak jako ostříž vlastně, že jo? No, já nevím, ale já bych dal D kočka. D kočka, myslím. Jestli to bude špatně, tak... No, možná to bude špatně, no, tak uvidíme. Tak odejdete s nulou. No, nedá se nic dělat. Takže chcete tedy nápovědu nějakou si nevezmete to... náhodou? Aby se nestalo nějaké neštěstí. Ale jo, dáme tu kočku. Kočku chcete Dčko tedy? Trváte na tom? Ale jo. Nápovědu si nevezmete. Dejme Dčko kočku tedy. Říká se taky zdravý jako rys. Je to rys ostrovit a je to ten rys, představte. Je to ten rys nakonec. No. Tak se nedá nic dělat. Takže nedá se nic dělat, no. Já vám jenom potřesu rukou. Ale když nejde o život, tak nejde o nic, že? Která barva dužiny převládá u vodního melounu? Za A zelená, za B červená, za C bílá, za D žlutá. Vodní melon, pokud mě teda paměť neplete, tak je ten menší druh. Menší druh a uvnitř ta dužina zelená není. Bílá taky ne, červená je u toho druhého druhu, takže za D žlutá. Za D žlutá? Uh-huh. Vodní melón. Jste si tím absolutně jistá, abych mohl s klidným svědomím tam zase mě lámete, že? Já se asi jenom ptám, předtím jsem se taky ptal. Jo. Kdybyste řekla Jindřich Plakta, abych to tam dal. Vodní melon, vodní melon. Mně to nic nestojí nakonec, že? Já to jenom tak posedávám. Za D žlutá. Za D žlutá. Mám označit Dčko? Ano. Dejme Dčko. Vodní melon. Je původem z Afriky. Dužina je velmi šťavnatá. Výrazně a sytě červená. Bom. Tak to byl přece jenom ten červený. Takhle to tady je napsáno. Mm-hmm. S tím já nic neudělám. Mm-hmm. Tak to byl ten druhý druh. To, co jste odvrátila těsně předtím, tak k tomu došlo teď. Dám vám nakonec těch 10 000.